Tradiční oslavu dětského dne ve Vřesině letos organizátoři pojali v námořnickém duchu. Sdružení KRAS pro ně na neobvyklém místě připravilo mnoho zajímavých soutěží. Máme takové náhradní řešení, protože se nám opravuje velké hřiště fotbalové, kde dětský den míváme normálně, ale zase je to jiné prostředí, tak si to děti snad užijí. Je tu spousta zábavných soutěží. Děti si vyzkoušely typické námořnické disciplíny, slaňování po laně, vytváření originálních triček, chytání ryb či malování vlajek. Na každé soutěži děti vlastně dostanou na krk zavěšený takový papírový klíč, na každé soutěži se ten klíč vybarvuje a když je vybarvený celý, tak potom si jdou vlastně vyzvednout kus zlata z truhlice u Jacka Sparrowa. Rodiče zase našli poklad ve zlatavé moku a všichni si pochutnali na bohatém občerstvení. Z Vřesiny Simona Janíková.